si asi na záchod skočím, co? Jo? Jo, jo. No většinou, nejdeš se vyšlo. Ty vole, co tam bylo? Kurva. Co děláš? Co je? Ty vole, co to? Ty vole, co to? Ten tam byl. Ty vole, co to bylo? Ty vole, piš! Kde to je? Kde to je? Piš!